ne, tak jsem si říkal, jak jste na to přišel, nebo některý z těch typů, tak člověk, no to není nikdy jaksi přesný portrét, ale určitá inspirace tam. Jo, byla tam určitá jako inspirace. A ono nadávat obecně v té slovenštině je vlastně jako zajímavější, když to vkládáte do úst té ženy. Ano, ono to má jinou barvu, jo, takovou jo, živelnější. Jiný specifikace, je to vlastně takový jako zábavnější. Pro ten humor jako obecně si myslím, že to funguje. Jo, je to jiná barva jako, taky. Hm? No co tomu říká vaše paní? To je Češka. No co tomu říká? A jako co myslíte přesně čemu? No třeba ve Vyšehradu, tak když to děláte, tak konzultujete to s ní trošku? Já obecně vlastně tu práci moc domů jako netáhám. Ne. Ona jako ví, co dělám, ví, že mě to baví, ale, no, a doma, ale to s ní doma se nesnažím vlastně moc jako tu práci řešit. Tam je na řešení spousta jiných věcí teďka, takže... Prosím vás, co? Plínky. Věci. Jak plínky, je to na jedno použití? Některý jo? A my se snažíme třeba jako recyklovat, že některé plínky jako se snažíme používat jako víckrát. Jako, no. Ukáž, jak je to pročúraný, dobrý, to můžeš ještě zítra. Jo, takhle, no tak to jste spovykaný, protože my v komunismu jsme byli takový ekologové, že jsme prali každou plenu. Já vím, my jsme se o to snažili chvíli a získali jsme, že... To je bavlna to byla a to jste počase si říkal, že jste si to měl rozmyslet s těma dětma. Hmm. To, že jste celý dny prali a tak dále. No a dneska je to takhle, tak zase vy to berete, že aby se neplýtvalo. Jo. Hmm. Zase, jaký jsou nový trendy teď v té ekologické výchově? Třeba u těch kojenců je tam něco novýho? Jestli jsou dudlíky nějaký zelený nebo něco? Ne, nechal jsem mladou podepsat Green Deal. Green Deal, jo. Ne, nejsou ne. Tam asi žádný jako trendy, nebo já je nějak extra nevidím. Tak ona se stejně hlavně stará paní, ne? Jakože já se neumím postarat? No tak, co zvládnete? Jo, myslím, že úplně všechno. No tak kolik je tý mladší holčičce? Mladší je půl roku. Půl roku, no tak třeba asi nekojíte zatím. Zatím ne, no. No. Ale snad to přijde. Jo, hele, když chlap chce, tak zabere, tak to jde. To je věc vůle. Ale... Chvíli to trvá. No tak tím je to už daný, ta žena je o fous líp vybavená přece jenom na tu péči o to dítě. Jí to nějak líp jde? Vy jste šikovné jako manuálně? Průměr. Jako je. Takhle. Nejsem takový lempl, že bych neuměl vyměnit žárovku. Nejde ale... o to dítě jako. Naučil jsem děti měnit žárovky. Jo. Mě Ivanka zakázala brát dítě do ruky vůbec. Jo. Já nesměl vůbec vzít Jáchyma, vždycky říkal, hlavně na něj nesaj. Já už jsem se starší byl i sám jako na dovolený, že jsme jeli na Tenerife. Hmm. Takže vy jste takový jako spolehlivý otec v podstatě, že to obstaráte všechno. Je tak jako brzo na to asi hodnotit jako otcovství. Je brzo, ale už se to rýsuje nějak. Ale snažím se, ano. Ano. Se to rýsuje, protože já s tím měl trošku problémy, no. Třeba, že jsem kluky nekrémoval na sluníčku. Ani sebe teda. Takže my jsme pak vypadali tak, že nás nepoznali skoro. Ne, že my jsme byli hnědý, my jsme měli staženou kůži. Jako. My jsme přišli se svalovinou. Protože to se nedalo všechno stihnout. Já měl vařit, no tak... To vařit na propambutanu, nebo co to bylo, ještě mazat děti a namazat sebe. A chápu. To se nedalo. No. Ale tak já myslím, že když jste trošku šikovnější, než já, to vám stačí. Fotbal, to jste hrál docela dobře, ne? Kdysi. Jo, ale tak asi to nebylo na takový úrovni, že bych se tím mohl živit. No, ale taky šlo to jako. Jo, jako jsem dobrý. Jste hrál jako žák, ne? Do nějakých 15 jsem hrál. Do 15. Ne, tak to já myslím, že máme řadu věcí, které nás spojují. Proto tak se raduju z toho, že jste takový taky bez té školy. Je to na vás vidět, myslím, dobrým slova smyslu. Mě to těší, děkuju. No, je to takový malý vyznamenání. No. A tak počkejte, teďko říkáte, že máte volno, v létě budete točit až Vyšehrad? Ano, někdy od května do září máme vybukováno. No a vy jste hrál kdysi v nějakém dětském divadle taky, že jo? V radaru, ano. A to už nehodláte? Takhle, jako mě divadlo samozřejmě baví, rád na něj chodím, nicméně pro mě je to časově šíleně jako svazující věc, no je no. Protože jsem takovej
jak to definovat, volnomyšlenkář, který prostě se rád sebere, řekne, hele, pojďme za měsíc prostě tady na dva měsíce pryč, a to by s tím divadlem asi úplně nešlo. No je to blbý, no. A taky zkoušení je tam. Taky blbý. Jo, proto to nedělám. Já nerad zkouším. Ne dva měsíce, nebo přes měsíc určitě. A je to každý den ten takový zápřah časový. No. Ty představení, tak už budete alternovaný. S kým byste, myslíte, mohl být alternovaný? No, to je docela zajímavá otázka. Kdo by mě tak mohl hrát, jako nějaká mladší verze? Ne, s váma, to znamená... Já to chápu, jako jasně, tak beru to, jako, že já bych byl ta jednička, a on by byl ta dvojka. Jako, buď a nebo, no. Jako, no, jasně, no. Tak koho byste tak dal, kdybychom si řekli někoho na alternaci, aby to bylo typově podobný? Třeba mladší verze Lukáše Vaculíka si myslím, že bych mohl být já. Mladý Vaculík bych byl já, prostě, no. A čili starý Vaculík by vám dělal alternaci, jako? Jako, kdyby ho... Že by tu roli hrál starý a mladý Vaculík? To je divný, ne? Musí být stejně starý plus, minus, jako vy generačně. Jako. A tak Lukáš, jako třeba... Je podobně starý, jako jsem já, ne? Jako vypadá dobře, ne? Na svůj věk. Vypadá výborně, no. To vypadá výborně. To se vždycky říká, když je někdo zbědovaný, jak se mu řekne, že vypadá výborně. Jinak vás to nenapadne totiž. Jinak vás nenapadne říkat někomu, že vypadá výborně. Jenom když si, ježiš, ten je zřízený. O, vypadá výborně. To je pravda. Já nevím, z těch mladých, kdo by mohl být jako tak málo. No nemusí být mladý, tak starý jako vy. Jak jako Mádl by mohl třeba, ten je menší, že jo? To by nevadilo, tak to, ta Kotek, vejška je to poslední. No, nějaká, no, ty Mádl, tyhle. Kotek, no. Taky Lambora třeba, že jo, nebo nějaký, no. Jo. Nevím. No ono, jste takový vysoký, on by to měl být někdo hřmotnější takovej taky. No, tak já nevím, tak kolik máme času, že budeme přemýšlet třeba. Takhle, to tady určuju já. Jo. Ne, tak ty, co jste vyjmenoval, ty by jako šli, ale trošku by tam chybí ta nesouměrnost, že jo, tak jsou takový, měl by to být jako hřmotný typ trochu. Už nevíte, co? No, ne, tady tápu, málo takových herců, tápu, jako jste vy asi. Děkuju. No. To se taky říká, znáte to. Jo, jo. Proto jsem poděkoval. To pak některý herci sami o sobě říkají, že jsou takový typ, co se těžko využije. Ne, ale tak možná na to divadlo ještě dojde, ne? Uvidíme, třeba jo. No a když doděláte Vyšehrady, to budou poslední, ne, tyhle? Rádi bychom. Tak no ne, jestli máte nějaký koncept, co byste pak chtěl? Máme chtěl, ne, že to musí být, ale chtěl. Máme tam nějaký další projekty, které bychom rádi chtěli. A to se všechno bude odvíjet od toho, jak se nám podaří tohleto, ale vlastně... Ale žádrově, myslím, komedie. Tak já se v tom humoru cítím takovej jako svůj, baví mě to samozřejmě. No, to chápu. No, jako prostě ty nekorektní věci. Já jsem jo, to jsem chtěl ocenit. Vyšehrad určitě má velkou devizu v tom, jak je nekorektní. Jo. Ale opravdu, to myslím upřímně. To je dneska čím dál vzácnější. No, tak jako je taky možný, že tadyhle ty věci se tady za 5 let už točit nebudou. No, to je taky možný. Že to nepůjde prostě, jako no, takže... Že podepíšeme všichni petici, že Vyšehrad už nechceme. Budete žasnout, až budu předsednictvu té komise. Já jsem nikdy Štávka neměl hrát. Já jsem ho musel mít v televizi, bylo to utrpení, utrpení. Byl nekorektní v rozhovoru, opravdu, jako opravdu. No, no tak... To ale tím se radši zaobírat nebudeme, ale komedii, to chápu, ale... Ale obecně jako nebráním se žádným jiným žánrům, spíš jde o tu látku, o to, jak s oblibou říká Martin Hoffman, musí sedět ty písmenka. A pak, když sedí i ty číslíčka, tak se můžeme bavit. Jo, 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 to je takový hezký infantilní vysvětlení. Jo, jo, jo. Písmenka a číslička, tak ve své podstatě má pravdu, no. Jo, jo, ne, jako jakmile je to dobře napsaný, tak... Nebráním se ničemu, vlastně taky jsme dělali provo, jo, musím to tady říct, říkám to takovou... No řekněte to, my to vypípáme, no. Extraktoři vlastně takovou minisérii a to bylo zase žánrově úplně jiný a bylo to... Bylo no to tak bude to taky osvěžující pak třeba zkusit zase něco úplně jiného. Rozhodně. No. No a z takových jaksi předloh, co vás tak inspirovalo v Česku, myslím z komedií... Co si tak pustíte vy, nebo pustil jste si kdysi? Jako z českých věcí, jako?
No, já tak jako se ptám kvůli tomu, co máte z českých komedií rád, ze starých. Penový, těch je málo. My máme chalupu v Krkonoší, takže já jsem samozřejmě vyrost na S tebou mě baví svět. A, jo. Ale to už je pravěk, no. No pravěk jistý, pár let, no. Jako, jasně. Ale z těch, nevím, co mě jako zaujalo vlastně za poslední dobu, možná... Nemusíte v poslední době, myslím takový. Party Harder Summer Massacre. Co jste to říkal? Jako Party Harder Summer Massacre se to jmenuje. Je to taky taková hodně nekorektní, jako tvrdá, přísná věc, ale viděl jsem ji asi 2 roky naspátek a vlastně mě to jako bavilo, protože jsem si říkal, že jako vidím rád autory, který mají ty koule prostě do tohohle jako jít, protože to je hodně přísný. To jestli jste neviděl, to si dejte jako korektní humor. Já si ale bohužel nezapamatuju ten název. Já vám to pak napíšu. No, asi tohle pak přehraju v televizi, takže vlastně tam to Party Harder, něco jste byli. Summer Massacre. Jaký masakr? Party Harder Summer Massacre. Summer Massacre. To letní masakr. Jo, Party Harder Summer Massacre. Jako. Jo, tak vy máte takovou angličtinu, zvlášť nějakou krátkou. To bylo španělsky. To bylo španělsky, aha. No, jde to z kopca, no. To jo, tam to jde hodně z kopca, no, tam to končí. No, odišlo strašně veľa Slovákov a Čechov a takisto aj teda Poliaci jednoducho už ľudí odišlo kvôli Brexitu. A já si myslím, že to je zásadná chyba teda pre tu... No, ale přišlo vám tam hodně Palestinců a Arabů, takže máte mu zábavu postaráno a mějte se tam hezky. Dneska jsem viděl, jak Amy Winehouse tady udělali tu palestinskou vlajku na tom jejím přívěšku. No, strašný. Zlatá Praha, zlatý Česko. Jak se máte? Tak vy jste teď dělala klip v Martině, jsem koukal. Ano, jo. Byli jste tam někdy? Martině? Ano. Já jezdím Martinem tam a zpátky. Já jezdím a čeho hovoríte na to? Já jezdím na Slovensko minimálně jednou za rok. A někdy i dvakrát. Většinou do Martina. Cez Martin iba precházet. Ne, tak v Martině zase tak často nejsem, tak jsou větší města než je Martin. Ale byl jsem tam taky. A já tam rád jezdím, na rozdíl od něj. On to mluví hnusně o Slovensku. To si pak řekneme vzadu, jak on mluví o Slovensku, ale o těch Slovenách to bylo tak krutý. Ještě mám slzy ve očích. Ne, ale já mám rád ty cesty, protože prostě Slovensko je Slovensko, to je něco, co patří k Česku, k mýmu životu. A je to jiný, ale je to... Přitom je takové... Není to cizina, přitom je... No, je to už taková exotika. Ale ne, není, tady je to taky pro vás exotika, ne? Tak já nevím, já jsem bývala v Praze chvíli. No bývala, ale jste ze Slovenska, taky znáte ten pocit, že to je, není cizina Česko-Slovensko. Ano, je to tak, ale já se naozaj, já stále vlastně jsem taky obranca toho Česko-Slovenska. Mám aj kapelu. Myslíte si, že nie? No proč? Je například lúto, že my vlastně nemáme spoločný hokejový tým. Máte takovýhle starosti? Ano, já to... Si ráno probudíme, nemáme společný tým. Co to je za den? Tam půlka... Vás to netrápí? Půlka Slováků, nedal jsem někde peníze. Potřebuju to a tady půlka Čechů taky, kde tady bylo na pečivo, kde to je. Jana Kirchner, nemáme společný tým. A teď my si můžeme koupit Slováky, Slováci si můžou koupit Čechy do týmu, no ale ne na ty reprezentace, no. No, na ty reprezentace, no, to bych chtěla myslím, vrátit. Ale já že nám to prospělo Čechům i Slovákům. Myslíte no, si? No, jako to bylo, jako u nás doma taky bylo lepší, když jsme se rozdělili potom, ty sourozenci. No tak kdybychom tam bydleli dneska 5, tak se tam utlučeme, to je že jo. No, tak já to bral, že to je jako u nás v rodině. A myslím, ale já mám zas kapele Čechou, aj Čechou, aj Slovákou a je to dobré. Ten mix je dobrý. Myslím no si, že si občas nerozumíme, ale v zásadě se máme rádi. Ona je to někdy výhoda. Ano, přesně tak. Ale tak vy na Slovensku, tam máte spoustu známých a kořeny máte na Slovensku, ne? Tak si tam zajedete občas z Anglie. No já chodím na Slovensko velmi často. Já chodím tak je to hodinu a půl, to je rychlejší než do Brna. Přesně tak, já to hovorím, že jdím na autobus. Když sedím do toho letadla. Takhle, oni ty letadla se změnili v autobusy takový. Ano, to je pravda. To je a speciálně Londýn, tam se lítá už ve stoje skoro, že jo.
nad tím se uvažovalo jinak. No to Rainer nebo kdo, no, to se chtěl, já vím, ale mě on baví, on řekl, že proč bychom seděli. A já jsem si to představoval, tam je výhoda, že vám nemusí říkat, abyste se připásala, že budou turbulence, no byste prostě se držela pořád. La manč, no. Blbý je to pro starší lidi nebo pro nemocný, no, ale... Já si myslím, že to by bylo v takých popruhoch, víte, víte, jako keď jde dopad. Ne, já, počkejte, já viděl návrh letadla, kam by se vešlo dvakrát tolik lidí tak, že se sedí nad sebou. Je jeden a pod ním sedí druhý. A já jsem si představil, že jsem ten spodní. A říkal jsem si, to bych se oddělal. A umím si představit, že tam by nechtěl nikdo, čili by nebyl možný seating předtím. To byste si nemohla objednat, kde je místo, tam si sedněte a teď byste letěla. Až bychom mohli všetci ležet, ale to by vlastně jsme neušetřili. Tak ležit, to už jste v biznisu. Ano. To je takový dělnický biznis, že ležíte na podlaze. No. Dělnický biznis. Ne, ale tak ono... To je dneska kousek, že jo? Celý je svět, kousek. Je kousek, celý ale svět je kousek, ale Británie nebo Londýn ještě víš. A vyrazíte si takhle někdy z Londýna na britský venkov? Ano. Jo? Ano. Já obdivuju totiž britský venkov, ale byl jsem tam asi hodinu. Ano. Já vás pozývám jinak, kdybyste náhodou znova přišli do Londýna. No. Pamatujete si, my jsme byli spolu v Londýně? Ano, pamatuju, no. Už to je nějaký čas. Já jsem v Londýně každou chvíli. Vy jste se mě neozvali, to je zvláště. Ne, ne, ale já jsem byl se podívat na venkově na půl dne a to bylo krásný. Je to krásné. Je to krásné. Oni to umějí. Oni to umějí. A tam jsou ty koně a barvy se mi líbí, ta šedá taková. A to taková oni umějí. No. Od stíny šedé vlastně. No. Ano. No, to ale je to naozaj tak vlastně ten Turner, který maloval vlastně ty nádherné, ten ty vlny a ty, no. Ten oceán a to všechno. A tam byla ta otěň ty šedé. Ne, je to velký zážitek, ale měl jsem takovýho pána, který věděl, kam mě odvíst, a to bylo krásný. No. Ináč víte, co je nejkrásnější, že vy, když jdete vlastně v těch anglickém venkově, tak oni si zachovali tie turistické chodníky. Oni sa naozaj o ne starajú a veľmi sú na to hrdé. To znamená, že aj keď má niekto obrovskú vilu, tak nemôžu tú vilu vlastne postaviť tak, aby prekážal turistom, ktorí chcú prejsť cez jeho pozemok. Takže občas naozaj prechádzate cez nejaký... Ešte, že to tady pozemky. Není, no. Tých milionárov. A oni sa tam hojdajú v tej sieti a popíjajú čaj a tak ďalej a vy im tak zamávate, že si to užívate, že chvíľu môžete byť s nimi. Ale to je vlastne na tom krásne, že vy skončíte každý jeden ten výlet v pube, v krčme. Áno, áno. Kde si dáte pivo. Ale ja byl takhle s tým průvodcem v poledne a bylo to úžasný, pretože tam seděli majitelé některých těch statků velkých a zároveň některých z těch jejich pracovníků. A bylo to takový jako pravý venkovský, i ty židle byly starý a to je krásný. Je, je. Oni si to naozaj to majú radi. A čo sa mi ešte naozaj na tom páči, že nenajdete tam žiadne billboardy, žiadne proste takéto nejaké vizuálny smog tam není. Aj tie domečky sú ako celkom pekne Martine, namalované. V Martine pár billboardů je, co? V Martine už ani Martin nevidno pomaly, že tam je toľko billboardov. Ja vím, no tak to tady máme taky, to sme byli obi. A celé Slovensko je zasypané billboardami, takže to asi máte tu tiež. No to je stejný, no tak to vzniklo tým nadšením, že už máme konečne taky možnosti tady dělat billboardy, no. No. Ale je jich trošku moc. No a je to na Slovensku pro vás tak, vy tam jezdíte průběžně, vy ty změny moc nevidíte, když tam jezdíte průběžně, ne? Já to si to uvědomujem, tak já to celkom sledujem, už teraz o Slovensku se celkom hovorí v zahraničí, nie velmi pozitivně. No tak Fico třeští, no. No, tak je jich víc tam, celkom zaujímavé charaktery. Takže celkom se o nás už hovorí. A to bych zase nepřeceňoval, no. Ale riešim to so svokrou, mojou svokrou. Se svokrou. Svokra je pěkný slovo. Aha. Víte, co to je? Já vás neposlouchám. Ne, já neposlouchám. Co je svokra? Já neznám slovo svokra. Tchyně. Tchyně, no. Aha. To je zajímavý. To jsem nikdy nepotřeboval vědět, takže... To je nejdůležitější, ale to jenom proto, že žijete s Češkou. Kdybyste žil se Slovenkou, první slovo, který byste uměl, by bylo svokra. Tak? Dobře. No ne, tak to je pozoruhodný. Prosím vás, tak on takhle všechno vlastně všechno úsilí dělá pro tu vaši muziku. To
neřekl bych, že jsme to tady vděčně ocenili teda. Ale tomuhle mám rozumět. No, on si to může nechat otitulkovat, tohle to na YouTube, to není problém. To je pravda. I když ta čeština pořád apruje tam. No dobře, a tak teďko vyjde deska. Mm-hmm. Ona deska nevyjde, ona jako se dělá, že to vyjde. To je nic, to je. No CDčko, anebo se nosí teďko LPčka, teď se nosí vinyl. Ano. A dostáváte jinak vela vinylou teraz? Já mám plno vinylu. Jo. Jste jediná, kdo nepřines vinyl. My si to nestihli totiž. No, ale nosí se, teď se nosí vinily a ještě se vás předtím vždycky ptají, jestli máte gramofon. A máte? Což je vlastně otázka, jestli nejste primitiv. Ano. A já vždycky lžu, že jo. Mám doma vyvážený ramínko s antiskatingem, šurku M45, si to pustím. To je nádhera. Co chtěl dát najevo, že o tom něco vy. No tak to No, tak dobře, a když vy si vyrazíte sem a zpátky. A potom vlastně ona skončí, například teraz jsem odcházela před 2 dny. No. A jej skončila škola o 16:30, no. Ale bylo 17:30 a to dieťa nikde. Tak já jej volám a volám. Ona má ten najstarší telefon. To znamená, že my jsme se prostě zhodli, že budeme jej dávat tu slobodu a nebude na tom telefoně, ale my ju tým pádom nevieme vlastně vystupovat, kde ona je. Takže, a ona mi zavolá vlastně o 17:30, mi to zdvihne, jakože čo od něj chcem. Přijďte, a proč má starý telefon? No, my jsme se vlastně, no jednak jsme si povedali, že určitě to rozbije, čo aj rozbila. No takže, ale já jsem čili znovu... byste chtěli jí stopovat, ale za telefon jste šetřili, čili... No já jsem si myslela, že koupím byste ten chtěli traké. Hodně muziky za málo peněz, jako. No jak mě... to, že ji nemůžeme stopovat, prosím tě? No tak to musíme mít lepší telefon. No lebo my nechceme, aby vlastně byla na žádných sociálních médiách, aby ano, vlastně pozerala se na nějaké věci, které ano, si myslím, se, že já vím, no to se teď říká, to ty rodiče mají jako mantru, nebudeš ano. se kazit, nedostaneš ani notebook, ale pak ani telefon, nemůžete stopovat vlastně. Ale oni jako, to je jejich součást přirozená, oni to všichni mají a ten jeden, co to nebude mít, no tak to bude úplně invalida mezi nima, že? No, ale ona si právě v tom našla akoby celkom takovou, že je to dobré vlastně. No to takže, vám říká. No to mi říká, no. Ale já si myslím, že čo je na tom najnebezpečnější, že ona preto mešká, že ona si vlastně, ona ide s tými kamarádkami a ona si vlastně zobere někoho jiný telefon a všechno si to vlastně... To jste si tak vymyslela. A jste si stažili s kamarádkama? To já doufám. Doufat můžete, to je pro rodiče to hlavní. Uf. No tak to je 13. Skoro, ještě skoro. Ne, nemyslím. No za vašich časů, ono se to posunulo. No za mojich časů to bylo. To nechci, ne, no tam, ne, tam nechoďme. Proč ne? No ne, lebo to bylo, nebylo moc dobré. Ne. No tak já jsem, tak já už 13 ročná, už jsem mala jiné záluby. No můj otec, já jsem se velmi malovala silno. Jo. Jsem nosila také umelé riasy a můj otec mi vždy vrával, že raz prídem v noci domov a že ma, že možno, že ma aj napadne, pretože sa zlákne, že nejaký zlodej prišiel. Jo, jak ste zmalovaná. Jak... Ja som bola strašne zmalovaná. Tancovala som, ja som tam bola tanečnička, takže to bolo veľmi zaujímavé. Ja som práve hovorila našim chlapcom za to, že môj prvý kšeft oficiálny ako tanečnička bol asi v 15 alebo 16. Jo, a to by ste od holky chtěla, aby šla s tým starým mobilem rovnou domů. Takže, snad není. A už jdu domů, takže maminko. Takže já jsem prešla, já nechcem, doufám, že teda ty moje dcery budu mírnější než já v té pubertě. No tak ona dneska. Ona nemyslím si. Nemyslíš si to? Takhle, ona ta puberta má úplně dneska jiný průběh. Já vím. Tuším teda. Tuším, že to asi no, ale nebude tak jednoduché. Ono to ještě chvilku jako se bude vyvíjet. No tak podívejte, jedna věc je jistá, uvidíte. Ano. Uvidíme. To je takovej rodičovský osud. Zůstává nám asi len doufat, ne? Zůstávala nám... Já bych s tím doufáním to nepřeháněl. Je dobrý se tak, jak si skromně uzavřít a říct si, je to tvůj život. Tak nebo oni velmi brzo ty děti začnou být stejně starý jako vy vlastně. To uvidíte. Jo, jo, aby trošku viděli někoho z originál země. No, protože Juliette Binoche chtěla žít jako s českou dívkou. Ano, by viděla, jak... Jo. Takže já, kdybych si vymyslela cokoliv, kdybych si prostě dal na hlavu veverku, tak... Já bych tam ve vašem případě přišel celý v té ovčí kožešině a vyprávěl bych jí tenhle francouzský příběh, jak zacházejí s některýma lidma. No.
No, ale počkejte, tak to bylo tohle, pak jste teda byla v té Kalifornii, nebo jste v Kalifornii, pořád. Tam jste pořád a občas přijdete sem a tady jste viděla těch dětských knížek plno, že jo? No, tak já jsem jich pár napsala. No, my si vydala napsala. Asi 7. 7. A pak ty další jsem ilustrovala, asi 19, no. No. A tahle je první pro dospělí teda. No, uvidíme, jak se povede. Počkejte, a to je... No. Co to je za žánr? To je popsaný jako cestopis takový váš? Ona je to taková jako cestopis, taková novela, takový, ono to může být jako... je to jako osobní příběh, jo. Že jo? Jako má to začátek, střed a konec, ale zároveň... Já vás chci jenom uklidnit, jo? Já jsem se bál, jestli to má střed hlavu. No, ale jako je to zároveň jako třeba, jak se tomu říká, takový ten střed těch kultur, protože já jsem žila v Los Angeles, kde jsem teda... Jako jsem to moc nemusela, to je pravda. No, tak já moc nemusím. No, jako ten Hollywood jsem moc nemusela. A odtamtud jsem utíkala k těm Indiánům. A tam jsem se cítila jako doma a svobodná. A dobře. Takže jako o tom to taky tak trošku je. No, vy se jinak cítíte dobře v Praze, ne? Já se cítím dobře všude. Jo? No. No a vy pocházíte z Prahy? Je z malé strany. Jo, vy jste z malé strany. Jsem Vinetu z malé strany. Jo, jo. No tak to musíte mít hluboký pout. A teď zase jsem zpátky v malé straně. Na malé straně. Já vždycky, když sem přijedu, tak bydlím ve Vlašský. Jo, no. To je vaše ulice. No, ale my už tam jako nebydlíme, že jo? Ale já si dám tu práci, že si tam najdu nějaký Airbnb a prostě pořád jsem ve Vlašský. No, to já vás nemůžu chápu. Bydlet jinde. No, ono by to šlo, to, když jste mohla bydlet u toho Poláka, tak byste to nějak snesla, nebo v tom hliněným baráku s tou dírou do oblohy. Ale v Praze to nejde, prostě. Praze to nejde. Tak kdybyste v Praze postavila tenhle ten indiánský barák, tak by to byla atrakce, ale ne na Malostraňáku. To by jsme tam všichni nastěhovali, ne. Na Malostraňáku. No ale tak to je hezký, že si udržujete vlastně to pouto a přes ty knížky pro děti, to je půvabný. Jo, ale já to jsem strašně nevěděl. Dejte Janě, ona má dvě děti a Jakubovi taky, ten má taky dvě děti. Ano, dám. Určitě. Ale to jsou radostné knížky. Já bych tam aj s vámi šla jinak. Kam? No, mezi těch... Jo? Mm-hmm. Kam byste šla, Jano? No, já bych išla s vámi tam všade. A jezdíte na koni? Nejezdím právě. No tak... To se nedá. Dá, já ale není to... Já bych varila kávu. Ale to Jakube, co jste chtěl říct? Vy byste taky jel? Já nejezdím na koni taky. Aha. Tak ale co tu dělám? No, pre mě je to můj životní sen. Ale já mám obrovský rešpekt, no ty koně, protože já o nich zpívám, já o nich snívám. Jako no tak to je hezký, to je lepší než co jiného. Ono pak někdy na koni je to trošku odršku. No to bejvá. No však to právě. Pak je někdy, pak se leží třeba v nemocnici a tak. Dlouho, no. Spojují páteře. Neříkejte to, vůbec tohle nepřivolávejte. Já to nepřivolávám, já říkám, co se děje. Ale já na koni jezdit nebudu, no, to je váš já, problém. Jo. No, tak nejezděte. Ne, víte, co se vám může stát? Já no? To vím. Tak no, tak nejezděte. A proč pořád jezdíte, když víte, že protože... se vám to... No, kdy zas pojedete? V létě teď. Ježišma. Pojedu do Mongolska na koni. Vy pojedete do... Ne, pojedete po Mongolsku, ne? Po Mongolsku. Jo, vy si dáte takový to... Já jezdím po světě na koních, jako mě to prostě baví. Jedete někam a tam si... Ne, to se zařídí jako dopředu, takže jdu na to takový... To se objedná. To se objedná, takže jdu na takový koňský zájezdy. Koňský zájezd. Jako jsme přešli třeba Pyreneje na andaluzském koni, pak jsem byla... Jak dlouho jste přecházeli? 12 dní, to bylo 350 km. No to jste měli hodně pauzy, jako. No tak ty koně si musí jako odpočinout. A večer písničky, oheň. No to jsme spali teda, jo. Protože my jsme byli taky v sedle 9 hodin, jo. Protože to jdete nahoru, že jo. Pak v poledne jsme museli spát ty koně taky 2 hodiny. Takže to bylo 8. A spali ty koně? No. A co jste měla koně, co nespí? Oni všichni spí. My jsme unavený. No ne, když nespí a furt takhle dělá. No dělá spí, ty vole, máme. No. A pak jsem byla v Ekvádoru a tam jsme se vyšplhali do výšky 4000 metrů a tam jsme teda nespali, tam jsme spali jenom večer. No tam byste spali na pořád. A pak jsem byla v Maroku, tam jsme zase jezdili na berberských hřebcích, takže mě jako baví takový... Ale krásný, ty byly nádherný. To vám teda řeknu. Nepřipomínaj mě ty berberský hřebci. Ty byly nádherný, to opravdu byly teda jako. A jako rychle se na nich jezdí.
Co? Ne, že berberský hřebci mě připomínají mě. Jo, takhle. Já jsem to přeslechla. Já se si říkám, a to asi neslyšela. Yeah.